Budu hrát hru na NES, která se jmenuje Kaiketsu Yamcha Maru 3 Taiketsu Zouringen. A je to hra na přání od Filipa. Takže jdu na to. O, moje oblíbená firma. Asi budu muset posouvat obraz. Předpokládám, že jo, na to posunu už teď. No, zatím bylo nejhezčí to logo teda. No, holku určitě unesli, posílá zase nějaký vzkaz tady mě, abych ji zachránil. Taskero asi psal, že chce zachránit. Tak jsem to uhodl. To bylo hodně textu. Přehledná grafika. To je za černochy divný. No, počkejte, nechte mě, já si musím rozkoukat, jestli na to jde skákat, nebo nejde na tady ty kopce, asi nejde. Držky jak dudlíky mají. Já mám nějaký klíč, moment. Na čas to není. Tam mám životnost. No to je celý. Snad nemám jeden život. Snad viděl nějakou trojku na začátku. Aha, to asi asi odemknu. Sežeru. Jsem asi žrát neměl, nevím, protože jsem měl plno. To byla asi životnost. Ježišmarja, jsem to provedl. Jsem provedl já. Musím zkoušet, až budu na zemi. No, takže na hlavu mu skočit nemůžu. Ne, tak to není žádný double jump. Jsem se toho asi nějak dotknul. Ty hvězdice. Já jsem nějak moc vepředu. Potřeboval být nějak takhle v prostředku, ale já musím jít až úplně dál a pak se to teprve začne posouvat. Ten obraz. Tímhle neproskočím. Nekonečno nepřátel. Se zdá. Jo. Co to bylo? Já myslím, že to je nějaká flaška, nějaký bonus, nebo on je to nepřítel. Tak chci tam ten klíč, ale... Já tam nevlezu. Ještě mi to zabije. Moment, jak musíte. Já chci udělat ten kotrmelec, to se mi nezdá, že jsem to dělal od tamtoho nepřítele. Ale to je nějaká trampolína, ta mi nepomůže. Ale odsaď. Musím si přijde dveřma, které jsou zavřený. Odsaď skočit tam, taky nejde, no tak to bude problém. Hele, co to je? Jsem asi nesmrtelný. Já tam prostě nevylezu. Já určitě musím dělat tam ten chmat, já ho neumím. Potřebuji nějaký klid někde. Mě zabijou. V hrobě budu mít klid, to ale nechci tady. Tady je zase málo místa. No já můžu píchat nahoru. No tady vidím prdlajs. Musím nějak vyskočit, no. Jo, on se asi odrazí od té plošiny. Já se tady zabiju, protože mám nula. Já se tady nikde nemůžu vyzkoušet, protože oni tady všude otravujou. Tamhle je životnost, no. A tam musím vlastně nějak projet speciálně, nějakým skluzem určitě. Aha. Ne, mě nahoru, že ještě naštěstí žiju. Teď skočím do toho. Neskočím, aha, to mě zabije. Myslím, že to je nějaká studna. Hele. No to obejdu a je to. Ježišmarja, no. Počkej, počkej, ne, nechte mě takhle a tady se odrazím. Jak to, že to nejde? Já to furt neumím. Aha, já se musím odrazit normálně útokem. Já jsem myslel, že skákáním. Nějaká
Taková novinka. Vlastně ty vypínač. Aha. No zajímavý tohle to. Čekal, že se že to zapnu a ono to odjede, ale musím zapínat furt. No jasně, on majzne tou tyčí do zdi a proto ho to odpinkne. Já jsem chtěl dělat double jump, ale já musím majznout. Ne, to nemám rád, teď pustu dnu. Co jako s tím mám dělat? Já to jak zabít? No jde to slidenout, takže to nemůžu stihnout v životě. Ne, to je. To nevím teda. No já tam ani nedopadnu. Pryč, pryč, no, chci měl jít nahoru. Co s tím? Tady nic není a jsou tady nějaký záhady. Ježiši. Nechodí, to je podvod tohle, on chodí skrz dveře. Odstřel se. No, proč on se neodstřelí? Pane bože. Jenže já se tam stejně nedostanu. A tady umřu. Ne, jsem měl blbě načasovaný. Co je? No to došlo. Jak to, že teď to nefouká? A teď jo. To jsem. Tak já nevím, jak tohle to funguje. No, teď se musím nacvakat. Jak to vynechává teda? Potřeba bych životnost. Ježíš, tady mě to popraví. Já mám to zapíchnout. No. No, jsou to životy, takže ještě dva. Vyplná životnost tam nepotřebuju. Já bych potřeboval spíš vědět, jak ty studny vyřešit. Není tady zatím něco? Vypadá, že ne? Ne, těžší. Ještě musím otočit a ono to ještě nějak. Ne, divně funguje. Přesně na nepřítele, no, tak se mi to líbí, přesně na toho, na koho jsem vůbec nemusel chodit. No, sestřelit nebo něco s tím? S tím nic nejde? Fakt nevím teda. Nebo jestli to je zase takový ten nepřítel, kde se to mu nedá nějak vyhnout a prostě to musím se nechat zabít. A já teď zase budu vymýšlet, jak se tomu vyhnout. Chodící hvězdice. Je zajímavý. No to zkusím prostě takhle proběhnout, protože to nemá smysl. Ještě žiju. Nebo když se toho dotknu, když se toho dotýkám, tak to nelítá. Že by. No a k čemu mi to je? Nevím. Nevím, možná když na tom stojím, tak taky ne. Tak ještě mohu potom vyzkoušet. Počkej, vyzkoušíme. Takže když se toho dotýkám, tak to nefouká. Když na tom stojím, tak taky ne. Aha. To je co? No to bylo jasný. Už bylo natlakovaný. Životnost? Žiju. Jo, to jsem zase tady a teďka musím sem. A sakra. Musím to takhle. Čekat.
Tak asi ne, určitě jsem to nestihl tamhle promyslet. Tamhle když se odrazím, můžu se odrazit i odsaď. Můžu, sakrát jsem nečekal. Tak, tak dobrý. A Ježíš Maria, já jsem se ještě nenaučil hrát, už je tady boss. Jo. Oh. Hele. Jak to jsem trefil? Nevím proč, každopádně on mě tady tím vždycky vyvraždí. No asi až tam doskáče, tak vypne něco. Nevypne? Tak jak to, že jsem ho zabíjel? Tak to nevím teda. Já myslel, že přestal házet v ohně a začal být zranitelný, ale ono ne. Aspoň, že začínám u něj. Jak jsem to přežil, ani nevím jak. Zase nevím jak. Ale takhle ho budu zabíjet zase hodinu, takže něco dělám blbě. Sakra, jsem neudělal, jsem udělal úplně blbě teď. Klidně, proč ne, zabíjej mě, mě to nevadí. No, už mám nula. To je asi nějaký divný tohle. Co bych mu, to už tady zase vymýšlím blbosti, co bych ho zapích do hlavy. No tak to bych stejně nepřežil. Ale ubral jsem mu půlku, no, než mi to přestalo jít. Tak konec, jo. Yamero, to bude konec. Tsukukero, to neznám, tak to bude připojit. To jsem se připojil do prvního, jasně, no, dobrý. A myslel, že budu u bose. A se tady ty černoši. Já jsem ho chtěl takhle zapíchnout. To mi už ani nepovedlo a nevím, jestli by to k něčemu bylo vůbec. Čekaj, tohle jsem teda nemusel tenhle ten klíč používat a mohl jsem ho použít do další... do další dveří možná. Ty věci, co sbírám, to jsou asi jenom teda body. Takže to sbírat nemusím. Rychle za bosem. Tak se 10. Kdybych ho zapích do hlavy, tak by byl klid. Ne, tam nemusím nahoru. To odrážený od té zdi je divný. Kdyby to byl double jump, tak je to úplně v pohodě. Bomba. Tam ještě nebylo. Jdu pryč. Počkat. No, tak tam se nedostanu, že mě tady musí zabít. No a teďka tady se odrazím nahoru. S tím určitě nepočítali, že půjdu takhle s kratkou. No to taky moc nejde teda, to je jenom pro profíky. Kdybych šel normálně, tak už jsem tam 10krát, jo, ale... A ještě by mě to nezabilo možná. No když nevím, jak bych se tamhle dostal, možná jo, možná by to šlo. Sakra. Ne, takhle ne. Chcem skočit. A to se nedá stihnout, on strašně pomalu padá. No bych musel jenom malinko skočit, no to je stejně dlouho. Prolezu. Tady chvilka odpočinku, no, že on tam nespadne, tady drží za paty na konci plošiny. Ještě mě to tam nějak zastavuje. No, já když chci padat, ono mě to zabrzdí a ještě tam furt jsem, což asi chtěli, aby mi to pomohlo. Jaj.
No tak to přežiju tam a nepřežiju to tady. Jak to, že neumíráte? Jsou tvrdý nebo co? Kolik mám málo? Není dobrý. No, to je jasný, že mě to zabije. No tak tady jsem v koncích. No jak tam asi. No, přesně. Tam to střílí, tamhle, tady jsem bezpečí. Je životnost. Dobrý, a rychle do exitu. Zase mě tam brzdí ta pata. Oni to asi udělali, aby to bylo jako, abych nepadal z těch plošinek, abych měl ještě čas na rozmýšlení, ale je to spíš horší. To je, funguj. Já na to musím došáhnout. Mně stačí ta zvuková vlna. Já jsem to nařídil takhle asi. Tak dneska to půjde stejně. A už nevím, jak jsem, jo, odzdi tady. Počkat, musím opatrně. Opatrně jsem spadnul až na dno. Po druhý, no, to už umím. Už nemusím opatrně. Po třetí. Ale jsem chtěl jenom zabít, ale jsem tam úplně omylem vyskočil. Ježišmarja, už jsem tady. A sakra. Tak, nevím, zkusím to touhle trapnou taktikou, ale... Myslím si, že takhle se to dělat nemá. Protože takhle tady přežiju jenom haluzí. No, spíš nepřežiju. No to umřu. Nevím. Nevím. A i kdybych neumíral, tak je to strašně dlouhý. On zabije úplně normálně, no. Stejně nemohu v životě přežít. No, takže já jsem skončil v prvním. Můžu mít nějaký nabití? Proč mi to bliká ta životnost, když... Nech jsem skončil úplně blbě. Nemůžu se schovat do toho výklenku? Třeba to tam nedoletí. Ale můžu. Nepřipadá mi, že by s tím úplně někdo počítal, ale... Radši se skrčím. Jo? To je úplně jednoduchý. Ale spíš mi přijde, že jsem přišel na nějakou fintu. Takže to takhle má být. Přijde divný teda. Majznu. Se schovám do díry. Budu ho zabít sice hodinu, ale možná ho zabiju. Ne, to jsem neudělal dobře, teď jsem tady špekuloval. No tak zkusím, no, tohleto teda. Je to divný. Samotnému se mi to nezdá. No ale když to funguje, radši nebudu vymýšlet nic novýho, to by bylo jenom horší. Za chvíli po něm. A vsadím se, že to takhle bejt nemá. Už má být dávno mrtvej podle mě. Ale půjde to, no tak to je jedno. Doufám, že je tam nekonečno připojení. Protože jestli mám ještě a sakra druhou hodinu zabíjet tohohle, tak nevím. No, on ještě dostane, ne? Tak poslední výlet si udělá.
Co? On ještě žije. Tak ještě jeden výlet. No, je to. Divnej boss. Bonus za životnost, bonus za věci. Žádný bonus. No, dobře. Co to je? Co má být? To, že nic nedělá. Už je mrtvej, no tak, hotovo. Ježišmarja. To je nějaká čůrající socha, ne? A ještě nefunguje pořádně. Aspoň se tam neobjevuje znovu. To. Černoši byli otravnější. Jedna rána je po něm. Tam zase nevylezu. Proč nemají z nich? Mají z nich? No, to je dobrý, no, jak tamhle mám na něj duše. Zapíchnou to ze zhora. Já se nevidím, že jo? Já se nevidím. Tak. Ale jsem zahučel dolů. Do blbá. Nějaká kachna. Budu muset na kachnu? Ne, já ho zabiju takhle bezpečně. Kachna mě tam bude jenom otravovat, že jo? Ona hází ryby, nebo co to je? Já musím do vody, jo? Aha. Já myslím, že je to nebezpečný. Mám klíč, mám? Ono to neseká. Ve vodě to neseká. To místo sekání skáče. Nebo plave spíš. Plave to šikmo nahoru. Jajajaj, naštvaný žralok. To je blbý, když to plave šikmo. Já potřebuji jenom nahoru třeba. Jasně. Ale život. Nost, asi životnost. Plná. Takže to je slepý do prčic. Zase zpátky, ty tady zase vlítne ten žralok, no to říkám. Jeď. Už to snad bude v klidu. To nechci sbírat, to klidně nechám. Tudy ne. Ne, skákání nechci. Jsem na sucho, honem, dělej, skákání chci teď. Hurá, žiju. Tohle sejmu. Životnost, jo. Když mám životnosti, že nevím, co s ním. Takže tudy ne, jo. To je dobrý teda, takže... Takže kudy? Teď tam musím aspoň tady z posledního počkat, jak se zastavím. Ježiši. Ono to nefunguje, jak si myslím. On se nezastaví. On se na té patě zastaví, ale nezastaví. On se jenom zastaví pohyb. A pak stejně spadne dolů. Já myslím, že se zastaví a když přestanu chodit, takže tam zůstane. Já musím ještě couvnout. Ne, tak tam prostě nedolezu. Takže já musím někam sem. A co tady? Tady přece nevylezu. Nebo jo. Ani klíč nemám. Vyskoč, ne? Ona ani nevyskočí z té vody. Tak já se jdu podívat jinam, ale tady nic nebylo. Tamhle klíč. Je skákající žralok.
Tam přijdu tamhle zprava. To vidím dole, jak je to zakulacený. No tak já tady... Tady skákající žralok, ten mě má tady otravovat. A tady já vyskočím a jedině tudy můžu někam jít. Ježišmi, co to dělám? Ne, nechci skluzit. Takže já opravdu musím podle mě tady to přeskočit. Ne, skluzy nechci. Tohle chci. Tím bych mohl možná toho žraloka zapíchnout. Či to bych musel dojít sem. Úplně na milimetry. No, jsem tady, hurá. Životnost mám. Tady jde jenom spadnout. Tady musím proplavat. Kam až to leze? Blbě to leze. No, je to stejně zabije, takže je to jedno. Zpátky to bude bezpečnější. To jenom proběhnu. Asi. To tak strašný, jak to na začátku vypadalo. Ten podvodní svět. Jenom to plavání do šikma je jako divný. A to rychlý padání. Vyděsil. Tam asi nemám jít ještě doprava, protože tady něco bude. Jo? A nebo tam bude nějaký bonus. Chci bonus. Chci. Tam budou určitě dveře, já to vím. No, životnost, naštěstí. Takže mi ani nevadí, že mě to dvakrát zabilo. Počkám, až to poleze dolů, pak to přeplavu. Tak a tady budu muset někde vylíct, ale nemůžu skákat z vody, musím na nějakou plošinu, jak jsem zjistil. Třeba tady. Tak, konečně na suchu. Protože nestřílí. Mně to nevadí. Nechci si to brát, dítě mi to na nic a pak budu mít stejně žádný bonus. Ale když už jsem tady, tak si to vemu. A hlavně tam skáče ten žralok. Konce dva. Budem vzít si klíč, tak je to v pohodě. Protože střílí, když už přestal. Sakra... Ty žraloci tam dělají party. Jsem ho měl zapíchnout do hlavy. Ještě s nikým nepovedlo. Ježíš boss. Hele, co bude dělat tenhle? Ja, tak teď se neschovám do díry. Vypadá jednoduše. Ježíš, co dělá? Takový nálety. Jednoduchý. Já mě vyděsil na začátku trošku. Ale nějak pohoda. Bude dělat nálet. Asi nemůžu trefit. Sakra, už myslel, že bude koulit. Je to, aha, on to dělá náhodně. To mi neřek. No jo, dobře. Nějak víc zabíjet, ale... Ale nevím, teda. Zase nevím, jestli to dělám dobře. Ono to ani nezabíjí, když už ho konečně trefí. Jenom když koulí. No, tak ho budu zabíjet i teď. Jestli se mi to nepovede... Strašný. Kdyby to dělal aspoň pravidelně, jako každý správný boss. Nevychodil správnou bosáckou školu, sakra. Tohle se tam neučilo. To prčic. Už má nula, mě to ještě zabije. Já to vím. Jedna čárka. No mě sejme. Uf. Tak to bylo těsný.
Ale bylo mnohem jednodušší než tamten, nebo aspoň jednodušší ne, ale bylo to rychlejší. I když tam toho jsem dělal nějakým cheatem určitě. Ale bonus jsou. Tentokrát jo. Bla, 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 bla. Můžu urychlit. To je balóny, to je jenom pozadí. Není. Jo, to je nějaký bonus. Asi. Ale nemůžu to sbírat. Aha, to mi dá jenom skóre. A chtěl životy. A ještě to nešlo pořádně rozbít. No, takže jsem ve třetí. Přehlední pozadí. Co to bylo? To je takový to ovoce, nebo co to je, chodící, který jsem ještě nikdy nejedl. Čekaj, to není avokádo, jak se to jmenuje? Baklažán. To asi nebude. Ale jo, bude, když tady lítá banán, tak tam to bude baklažán. Pryč. Vypadá to jak pavouk teda. Kombinovaný s takovou tou flaškou pro mimina. Já jsem tušil nějakou zradu. Náhodný banán. Jde to zničit, jde to zničit, je to dobrý. Když si chodí ve vodě, to já můžu taky, ale já to riskovat nebudu. Kytka vytáhne z kytky pistoli a střílí. Ruku z pistoli. No, teďka se musím dostat někam. A vůbec nevím kam. Tam je něco zeleného. No a teď vůbec nevím kam, takže do dálky. Tam jsem viděl něco, se tam objevila falešná podlaha chvíli. Ale druhý klíč, aniž bych ho vyplejpal. Teď tam něco skákalo, já jsem to vůbec neviděl. Teď skočíme do dálky, jo. Ježišmarja. Počkat. Aha. A vyplavu nahoru po vodopádu. Tohle mě sejme. Dobře, třikrát mi spadne na hlavu jedna kláda. Vyplavu tudy, tady nic spadat nebude. Takže tady něco hnedka spadne a jdu jinam. Já to věděl, já už to chápu, jak ten svět funguje, no jo. Čekat, tam můžu přeskočit. Vede to furt dál, tak. Podívám ještě na druhou stranu, jestli tam nebudou nějaký životy. Samozřejmě, že ne. Teď si se skočím. Tak. A sakra, a sakra, a sakra. No, ani skoro po mně. No, klíč ještě mám. Ale životnost by se hodila. Něco poleze. Ne, tak já jdu nahoru radši. Tamhle jsem viděl bodáky, no, ale tam budu muset jít. Takže bych majznul sekáčkem, nebo co to vůbec mám. Nemajznul, to je moc vysoko. Musím dolů. To je dobrý teda. To bude nekonečno, že jo? No, to je dobrý. Mě to tady stejně uvraždilo. Já tam skočil málo, protože jsem nechtěl skočit moc. No. Asi to bylo moc málo. Tamhle klíč. No, to je divný. Když je tam klíč, tak se tam musím dostat, ale tady se nedostanu. Teď skočím do dálky teda. To je dobrý. No, tady žiju.
a já ho zapíhnu nahoru. Co to bylo, sakra? Já už vím, co to je, ale... Tak. Držím. A začnu blikat. Potom se zatočím na tý tyči. Já jdu dál, tady nebudu. Mám jeden klíč. Když jsem to nevyplýtval na nějakou blbost. Je druhý. Jaj. Do prčic jsem si to vyplýtval jenom na životnost asi. No, to jsem přesně nechtěl. Počkej, nemůžu tady zapíchnout? Skrzeď? No, nemůžu. Žádná spravedlnost pro mě. A jeden klíč ještě mám. Třeba tamten nebudu muset sbírat. Ne, ne, to nechci. Se dostanu tam, kde jsem byl. To mi chce jenom vyplejtvat klíč. A půjdu na schvál dál. Aha, ono to nikam nevede. Takže já musím sem, jo? Co to je za nesmysl? Aha, ono to vede sem, hle. Spadnu někam, kde jsem byl milionkrát, anebo už dojdu tam. Jo, teď jsem tady nahoře, ale vlevo by měl být klíč. Pokud si dobře pamatuju. Tady měl být dole asi, na dufu někam... Ne, tady, dobře, no. Vím, ne. A teď se budu muset majznout do toho. Musím životnost, no a teď nevím, kam mám jít. Ale teď se někde napojit nahoru. No, tak jsem rozhodně ne. Zase jako předtím, úplně trapně se tady zabít. Se tady zabiju úplně, protože tady nechci bejt. Hele, já to přežívám. Bodáky přežiju, když dám tyč dolů. To jsem taky měl vědět dřív, že jo? A teď já musím teda zase doleva asi. Už zase nepřežiju, to by nikam nevedlo. A tady se někde napojit, někam vyskočit nahoru. Jenže tady nic nahoru není. Tamhle jsou nahoře plošinky. Jenže jak se tam dostat? Tady to takhle přeskáká. Tamhle, sem a sem. Dobrý, dobrý. Žiju. Prčit to píchadlo, potřebuji dávat dolů furt. Se musím naučit, když letím, ale ono to jak? To nějak blbě funguje, já když seknu, pak dám dolů a držím, tak nic už. Musím nejdřív dát dolů a pak držet. No, nejdřív dolů a pak zmáčknout. Jak to udělám obráceně, tak on sekne a už to dolů nedá. A ty to nechci. Malá plošinka, tady nechci blbnout. To je zase ten level, kde můžu spadnout až úplně na začátek. Boss, tak ten mě dodělá raz, dva. Raz. Dodělal mě raz. Konec, připojit na začátek, že jo? Teď, když jsem tam došel. Taková dálka. V podstatě to je jednoduchý level. No tady ten začátek byl otravný, jak tady všechno lítá. No to zkusím rychle proběhnout. Banány a všechno. Takový nepředvídatelný pohyby. Co to je za muziku? Teď jsem si to všimnul. Taká symfonie osmibitová nebo co? Jajajaj. Proč lezu sem nahoru? Protože je tam klíč. Takže chci jít dolů. Takže já když nepůjdu dolů do těch dveří. Ale jsem nesmrtelný. Tak vůbec.
plavu nahoru. Tak vůbec ten bonus nepotřebuju přece. Sedni do toho kýble. Jak Baba Jaga teďka. Ne, ty to půjde vlevo, ty to půjde nade mnou. Otoč se. Tady by byl určitě nějaký bonus. A tady radši slezu už. Počkat, tam dole byly bodáky. A já tam tentokrát nespadnu, když s tím počítám. Musím to provést. Já můžu lízat zeď? To je dobrý. A já jsem chtěl tohle, no. No tak teďka, když se mi to povede, tak mě to zabije dvakrát. Já jsem nějak moc dobrý, jsem teď moc vysoká, potřebuji spadnout někam dolů. Určitě. Sakra. Teď jsem to měl tak vychytaný. No teď potřebuji tu životnost, která nevím kde je, kde vpravo dole byla. Jdu tam. Tak, aspoň půl životnosti. No a s tímhle se mám dostat k bossovi. Teda nevím. No tak, to si vemu. Nedostat se k bossovi. No, zabít ho nemusím, protože se naštěstí připojuju k němu. Kdybych se připojoval na začátek levelu. Bylo blbý. Proč blikám? Já jsem to sebral nějakou tu. Jsem si nevšiml, že jsem něco sebral. Ježíš, já odevřu a čumím na něj. Já jsem si ho chtěl zastřelit, ale já jsem byl moc blízko dveří. To rovnou odevřel. Tu muziku dělá nějaký šílený skladatel. Padám dolů, počkat, tam nalevo něco bylo, že jo? Klíč, takže mám dva. A životnost, jo, dobrý. Volízneme zeď. Ne, nepadat dolů. Kdybych kašlal na nějaký volizování zdí, tak bych žil. Ach jo, znova. No. Ne, teďka jdu tudy. I když to umím samozřejmě přejít. Radši na jistotu. No, takže teďka v klidu doleva, pak doprava. Já jsem u bose, na to nic není. Jdu nějak blbě? Jak se to jako snižuje? Ne, teď jsem nahoře, dobrý. No s těma plošinama, tady to obejdu jenom. Tady bude malá plošinka. Až budu skákat. Parchantská kytka tady. No to je ještě. Je velká. Tady. Tady bude malá. Tak. U bose. No co s tím, teď musím přeskočit, on se tady rozeběhne, že jo? Prčic, hlavně, že to vím. Dozadu zabiju, tak. Že on začne něco dělat, no jo. Radši jsem vyskočil, určitě by mě to zabilo. Já myslel, že to má štít, on to má palici. Možná, kdybych ho majznul jako ručně. A ne na dálku, protože to na dálku je málo účinný. Tak by to bylo mnohem lepší, kdyby nezebnul. No, teď jsem mu asi trefil no minimálně dvakrát, jestli ne ručně. A nevím, jestli mu to ubralo víc. Prčic. Parchant na poslední milisekundu. Prosím tě, umři. No. Tak, je to. Žádný bonus. Jsem ve čtvrtým.
Nemám rád meziúrovňový ptáky, který lítají někde jinde, než je můžu sestřelit. Co je? Ježíš Maria? Jakoutej písek. Je, to není, já nemůžu na tu horu. Musím po zemi. Dejte mi podlahu pod nohy, sakra, no. Všechno mě tady bude zabíjet. Odevři a umři. Ty ptáci jsou nejhorší nepřítel. No, v tom odstřelím jsem ani vůbec nechtěl dělat. Naváděcí ptáci jsou ještě horší. Doufám, že skončí tady na začátku stejně jako tam skončily ty banány. Když jsem kousek popošel. Mohu jistě asi moc. Takže tomu mám vyhnout, jako zapíchnout to ze zhora. Ne, žiju. Žiju, žiju, tam je životnost, to okamžitě potřebuju. A hned zpátky. Jedu. Žiju, dobrý. Se s nima naučím bojovat. Musím používat jiný chmaty totiž. Tak on vyletí mi přímo do ksichtu, když čekám ze zhora nebo ze zdola. Jdu nahoru, spadnou dolů, můžu vždycky. Co to tam bylo vlevo? Jaký větrák. Znamená, nepůjdu tam. Milion vos. Zase mi to seklo, místo abych sekal dolů. Je podvod. Propadající se mrak, ono to na mě fouká. No teď už tam nevylezu. Já nemám klíč do prčice, už jsem se radoval, že budu pryč. No, už nahoru. Není tady klíč. Není. Není to rozsekatej to. To mám tudy chodit, není to nějaká jiná cesta. No mám. Tak rychle s klíčem. Prčic. Nemůžu spadnout dolů, nemůžu. Proto je tady tohle, abych se propadl. Tak. Rychle dál. Žiju, to je hodný. Hodnej míč. No, to je dobrý teda. Parchanti. Nekonečno netopíru. To jsem nechtěl, já jsem chtěl vystřelit. Mám míč. Životnost, hurá. Pravou chvíli. Já bych chtěl tam. Prčic, mám klíč, nemám. Já se budu někam skákat úplně do nikam. Mě uklouzla noha, když jsem tam skoro byl. No, klíč mám. Ne. Padá hrozně pomalu. Zabíjí ten větrák. Rychle dál. Boss. Hurá. Tak tady spadnu dolů a má to bez práce. Zabíjí notama. Zamete, ani se nevidím. Vždyť jsem ho trefil. Tak tohle bude horší. Kdyby mě aspoň nechal v prostředku, i tak by to bylo těžký. Tak tady vidím konečnou teda, na první pohled. A když už to letí mimo mě, tak do toho skočím dobrovolně. Aby neměl práci, no, aby se tolik nenadřel. A vím, že je to těžký zabíjet hráče.
dvě facky jsem mu dal. Tak jsem mu to ušetřil úplně. A co se tady otravovat, že jo? Nebo to má nějak nacvičený, že chodí vždycky stejně? To je blbost, oni chodí přece náhodně, no. To, já než spadnu dolů, tak to je hodina pryč. Ale když tam není podlaha, to mi jde. No, zase. Já půjdu tady dolů. Se nedá. No tak jak se tomuhle mám vyhnout? Tak tady vidím konečnou teda. To i kdyby tam byla podlaha normálně dole, tak nevím. Já jsem po něčem šel, ne? Jak to, že jsem potom šel? Po té hoře. No se mi to zdálo. Zdálo, že jsem potom udělal pár kroků. Smrtelnost. Tenhle level je teda jako otravnej těma těma lítákama, ale furt by to ještě šlo a ten boss teda. Nevím kam. Tohle by mělo jít zničit, když už to tady otravuje. Já jsem šel minule tudy. Tak. Tady bude klíč. Je přesně ono, jako on to lítá v těch obloučkách, ten vosák. A vystřelím zrovna, když je ve špatný úrovni. A když jsem tam já, tak on tam doletí asi na mě. Tak, to je v pohodě. Nevím, kolik mám životnosti dobrý ještě. Přesně to, co jsem dělal i minule, co jsem taky nechtěl. Musím aktivovat ten balón nejdřív. Na životnosti mám dost. Což mi teda ale u toho bose moc nepomůže teďka. Muset sem. Tak. To prčic. A já tam nemusím dobrý. No ježišmarja, tu už jsem tady. Ne. Zase nemohu rozhodnout. Ale, a když to neumím, tak mi to jde. No, jsem tu šel dvakrát. No, tak teď já nevím teda, kam mám zdrhat. Jestli to přežiju, tak to bude nějaká halus, ale já to nečekám teda. Třikrát jsem ho trefil. Já to vím, že se to má dělat jinak. Určitě se k němu má přiběhnout, seřezat ho na blízko a je konec. Já tady hodinu utíkám a pak takhle dopadá. Skočí na hlavu. Hele, já ho snad zabiju. Čím si lítat, teď se řežu. Jednou jo, do prčic, to je blbý. No, tak vlastně nezabiju. Je tu, hej. Tak to jsem teda nečekal. Teď se mi nějak dařilo úplně na začátku omylem vyhejbat. Kdyby se mi to na začátku nepodařilo, tak jsem měl už teďka smrt. Tak to jsem nečekal, že udělám tenhle level. Tohle bose teda. Noc. Co to? Takový nastartovaný dort, ne?
To je dort, který letí doprava. Nebo zmrzlina. Nebo UFO. Něco z toho to bude. Ježíši Maria, ne. Klouzací level. To je ještě horší než vodní. Tady odpálím. Co to je? Nepřítel v vodácích. Podvod. No jasně, ještě mě zapte do zad dortem. Já tady nebudu. A černoši v kuliších. V kuliších, to jsem v životě neřekl, takový slovo ještě. V kulichách. Nebo v kuliších. V kuliších je divný, v kulichách zní líp teda. Ježiš, klíč. Tam nechci. Jasně, tady rozjede, hlava ne hlava. Ne, jak se tam asi dostat? Mám přeskočit, anebo se tady odpálit. No, přímo do bodáku. Nevadí, vyřešeno, ale potřeboval bych nějakou životnost. Se mi taky trošku hodila, do bodáku už znova nechci se odpálit. Životnost. Žiju, všechny zabiju. A je to, tamhle život. Nost plná. Já tam chci. Jsem měl jít asi z jiné strany. Nepomůže ani, když políznu zeď, no. No, třeba tam ještě dojdu. Na sakra, co to je? Já tam asi nedojdu. Já nedojdu nikam, protože... Nebo já dojdu zpátky. A jsem sem došel, já tam nechci. Čekat, tady jsem byl. A tady nic není, jo? Co to je za nesmysl? Nebo to není zeď tamhleto? To není zeď, ježišmarja, já myslel, že je to zeď. Tady ty dva sloupy. To je někdo v ledničce. Zavřený. Který mě tady zabije. Já se nechci odpalovat. Ale nikoho to nezajímá. Já tam jdu, no seřežu s tou lednicí. Počkat, políznu. Aby to nebylo tak drastický. Zrovna tady nic není, no. Tohle mi spadne na hlavu, to je mi jasný. Myslel jsem, že to podběhnu teda. Co to je? Radši pryč. Mám klíč? Nemám. Tohle je jiný druh tohohle padacího krápníku. Nebo bodáku. Jsem čekal, že jak se pod něj dostanu, tak on začne padat pomalu. Tohle je taky dobrý. A já ho podběhnu a on spadne, no, že on byl moc rychlej a spadl mi na hlavu, takže to je takový couvací. Zase od začátku, to je dobrý. To víme, ostatně. Tak, takže první klíč. Jsem měl sejmout. Tak. Jsem měl taky sejmout, ale... Tak já nechám žít, jsem míru milovnej. Tyhle ty kulicháře ještě sejmout, ty se mi nelíběj. Černochy, když si oblíkne kulich, tak je stejně šerený. Mě neoblavne, ta jeho držka z toho kouká, to vidím. Nesmrtelnost. No tak takhle přeskočit, jenom se to má. Obyčejně, dort mě zabije. Vyskočil a dostal přes ten zobák. Počkat, ale to je ten, to je tučňák? Tučňáci mají zobáky. Mají? Aha. To vypadá dost divně, ten tučňák. Zeď, co není zeď? Která mě tady mátla. Odevřel a zavřel. Tak si slajdnu dolů. Teď už mi to na hlavu nespadne, ale přejede mě tady ta koule. A mohl bych ho teďka sejmout. Nemohl, ten prostě je nesejmutelný, i když se rozbalí. Co to vůbec je? Nějaká konvice s rukama, nebo co? Tady už jsem nebyl. Tady musím naštelovat ty slidy, nebo jak dlouho já slidu? Takhle kousek. Pokud nade mnou nic není. Dobrý.
tohle bude horší. Takže já si skočit doleva, odpálit se doprava. Zajímavý je, proč mi to nejde. Zabíjet se mi dá, dobře. Je tam vůbec nějaký klíč? Nebo jsem lezu úplně zbytečně? No tak. Já se tam prostě nedostanu. A tady můžu. Zpátky už se nedostanu taky. Už se mi nepovede prolítnout. Volizování zdi nechci. Odpal se. Ne, on tam prostě se nechytí, tak já nevím. Tam je stejně jenom životnost. Se nedíval cestou, co tam je, jestli tam klíče, jestli tam vůbec musí. Spíš vypadá jako nějaký bonus, když se tam tak těžko dostává. Jestli se vůbec tam mám takhle tudy. No tak teď už to nezjistíme. Tam je prostě jenom ta životnost, tak tam se vůbec nemusí. A budu dál pozor, až tam půjdu okolo a vůbec tam nepolezu, protože podle mě se tam nemusí. Si tam teda dolezu vůbec. Kulicháři. Jsem nesmrtelný, nevím proč se bojím. No jen co mi to skončí, tak mě zabije dort. No, mě zabil tady, tak je to jedno. Kdo stane před zobák? Musím. Je tam klíč, tak já tam opravdu musím. No tak jsem skončil tady. Ani ne u bose teda. No, já tam nevylezu. Dortem do ksichtu. Ledničář. Dal mi dvakrát dveřma od ledničky. No. Takže musím tam a sem. Jo. No. A jsme tady, jo. A tady jsem skončil. Takže dál to neuvidíme. Normálně se odpálím úplně nejvíc, co to jde. A on se tam prostě nevystřelí. Když se odpálím níž, tak spadnu níž. Takže bych se nějak jako takhle jako... Co z největší dálky. Tak já nevím, jak jako na tohle. Proč to nemůže být o tu jednu cihlu menší? Tady zabudu ještě sám, protože se tady chci rozcházet. To bude zase nějaký, já nemůžu vylít nějak tou hokejkou nahoru. No to musím prostě jenom zkoušet milionkrát. Pak zjistím, že se to dělá úplně jinak. No tak já nevím. No tak teď jsem byl úplně vystřelený na Mars a nic. Kdy tam nebyl aspoň ten strop, tak teď už tam dávno jsem. Odsaď se odstřelím a odsaď. Ale já můžu až nad strop. Můžu až nad strop, kousek. A stejně se tam nedostanu. Ale jsem tam. A tam něco střílelo dole, že jo, to mě zabije. Já žiju. Nějakou haluzí jsem se tam dostal. A teď musím ještě zpátky padat, protože tam se... Tudy se asi nějak jako tajně neproskočil, no.
Dort tam letěl, no. To bylo dobře viděl, no. A teď jsi zpátky, pane bože. No, je to dobrý. Žiju, až dokonce mám i nějakou životnost, tak už jsem myslel, že bude konec. Ledničář. Ty parchante s těma dveřma. Teď zabije lednička. To je strašný. Vlastně, ono to zabíjí ze spoda, mi to přišlo nějaký ostrý. Stejně nemůžu udržet, tak co po mně chtěj? Už se neudržím ani na té plošince, na kterou se trefím. A půjdu sem, půjdu pryč. Je pevná půda pod nohama aspoň. Tohle skákání už jsem mistr. No, to je ten led, já to věděl. Tak tohle už nedám. Tohle už opravdu nedám, tady se nepřipojím. tak jsem měl pravdu tentokrát. No tak to byla hra se šíleným jménem, to se nemůžu ani opakovat. Kaiketsu Jan Chamaru 3 Taiketsu Zouringen. No grafika teda nic moc, ale na druhou stranu aspoň je jednoduchá. To pozadí, to grafický se mi líbilo, že to tak hezky přehledný. To se mi vždycky líbí. No a ta hratelnost teda, jako má to tam docela dost chvatů všelijakých. Ale mohlo by to být trošku vymakanější, protože když třeba vím, co chci udělat, třeba vyskočím na nějakého nepřítele a chci ho zapíchnout ze zhora dolů. Ale prostě to je zmáčknout a dolů. Ale nejdřív musím dát dolů a potom zmáčknu, protože jinak to majzne před sebe a už to dolů nepíchne. Takže to je takový, že já vím, co chci udělat. Udělám správný chmat, ale v jiném pořadí trošku, protože to chci zmáčknout skoro najednou. A ono to neudělá to, co chci. Je prostě, když zmáčknu v obě tlačítka dolů a sekání, tak aby to udělalo píchání dolů a byl by klid. A když nedám vůbec dolů, tak to jenom seká dopředu a je to vyřešené. Ale ne, ono to chce přesnej ten postup. No a pak jsou tam ještě ty další chmaty. Ale tento odrážený od zdi, to je sice zajímavý, ale kolikrát mi to komplikovalo hru, protože jsem to nechtěl použít, ale zrovna, že jsem byl u zdi a u zdi jsem seknul, protože jsem chtěl seknout, chtěl jsem tam někoho zabít, tak mě to odstřelilo třeba do bodáku. Takže to, jako, ale co nevím, jak udělat jinak, když to takhle chtějí. Jsem původně myslel, že je to double jump, ale a to by taky šlo možná nějakým double jumpem, no. Když prostě dvakrát skočím, tak on po druhý už jenom sekne a odpinkne se. To by taky šlo. Ale když je to udělané na to sekání, tak to občas komplikuje s celou situací. No a ty bossové. Je teda blbý, že když umřu a připojím se, nebo ani se nemusím připojovat, prostě umřu jeden život, tak jdu zase úplně od začátku. Ty levely sice nejsou tak dlouhý, tak občas jsou docela komplikovaný. A otravný v nějakých místech, třeba ty banány, jak tam lítali všechny, nebo ty netopýři. A nebo tam, jak to bylo ve vzduchu, to byly vlastně ty netopýři asi. Takže to zase člověk musí celý procházet znova, ale naštěstí aspoň když umřu u toho bose, tak jdu od toho bose, protože když měl jít celý ten level znova, tak by to bylo ještě horší. A ty bosové jsou, ten první nevím teda, co to mělo znamenat. Ten, podle mě tak, jak jsem ho zabil, tak se to dělat nemá. Takže to bude nějak úplně jednoduchý, že k němu přijdu třikrát seknu je po něm a já jsem ho tam zabíjel půl hodiny tím, že jsem se schovával. Potom ten s těma notama, ten byl taky šílený, protože on leze všude, takže se musím vyhýbat jemu a ještě všude hází ty noty, takže se musím vyhýbat ještě notám a ještě jak ta postava strašně pomalu padá, tak já něco chci přeskočit. On mezi tím tam začne lítat takhle dokola. A já chci prostě už spadnout dolů, aby mě nesejmul, ale ne, on tam pořád plachtí a ještě mě to sejme. Takže zajímavá hra. Hlavně mě překvapilo, že tam je tolik chmatů. Jsem čekal nějaký jenom mlácení prostě. A on je tam vlastně mlácení, zároveň to i střílí, to je dobrý, že to střílí do dálky, že se tím dají ničit nepřátelé na velkou vzdálenost. A potom to píchání dolů, sekání nahoru, volizování zdi, odpinkávání se od zdi, to je pět věcí. Možná jsem ještě něco zapomněl. A u těch nepřátel je zase blbý, že jich tam nekonečno. Oni se spavnou v určitý
místě prostě. A když jsem, když to nespavnuju se přímo na obraze, kde je vidím, ale kousek za obrazem. A on se tam vždycky objeví, přijde ke mně a ho zabiju a on se tam objevuje furt a furt a furt, dokud já neposunu ten obraz tam, aby už se tam neobjevoval. Naštěstí teda je jich aspoň takhle nekonečno. Někde to vypadá blbě, že když tam třeba není podlaha, tak jenom vidíme, jak on se objeví a udělá spadne do díry. A za chvíli zase se objevuje ve vzduchu a padá do díry. Košíkmo. Ale aspoň to není tak, že jich je tam, že když je zabiju a vrátím se tam, takže jsou tam znova. Tyhle ty jako náhodný obyčejní možná, jo, to nevím, to jsem neskoumal, ty černoši třeba. Ale ty, co tam stojí na místě, tak ty můžu zabít, vrátit se, přijdu tam a už tam nejsou naštěstí. Protože to je vždycky to nejhorší, že to tam vymlátím a pak se člověk bojí někam odejít pryč, aby se už nesměl vrátit, že už to tam bude zase znova. Takže tomhle je to zase dobrý, i když těch nekonečno nepřátel je docela blbý. A třeba v tom prvním levelu se občas i stalo, že tam spadnou dva nepřátelé do nějaký malý díry a začnou tam chodit sem tam, ale nechodí takhle dva jako spolu, ale vyjde jim to, že chodí takhle skrz a pak vůbec nemám šanci tam skočit a zabít je. Leda je píchnou do hlavy, ale to píchání do hlavy taky není úplně jako vše řešící, protože on jak je široký, ten člověk, se kterým hraju, tak možná ho trefím do té hlavy toho jednoho a ten druhý mě stejně sejme. Takže pak se to těžko zabíjí. Ale ta životnost zase tolik neubývá, takže občas tam můžu skočit a nechat se seřezat trošku a moc to ani nevadí. Takže to byla hra s dlouhým názvem. Byla to Napsání od Filipa. A tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a nechat si když tak taky zahrát nějakou hru Napsání. Tak zase příště.